Dobrý den, já vás všechny vítám u dnešní debaty, na kterou se, musím říct, jsem se velice, velice těšil. Je to další debata z série online akcí, které pro vás připravují taková skupina institucí. Je to jednak Europe Direct Kroměříž, je to knihovna kroměřížská, Europe Direct Hradec Králové, knihová města Hradce Králové a tentokrát se k pořadatelům přidalo i nakladatelství Host. Já jim tímto děkuji, že tuto akci uspořádali a mým dnešním hostem je česká spisovatelka, nejvýznamnější a nejúspěšnější česká spisovatelka v současnosti Radka Dennermarková. Radko, moc krát děkuji, že jsi udělala na čas takhle. Já děkuji za pozvání. Dobrý den. Já bych tě ještě trošku dopředstavil, když si myslím, že to není úplně třeba, ale jenom chci říct, že když se podíváte na CVčko, na webové stránky, tak najdete, že Radka je spisovatelkou, literární historičkou, scénaristkou, překladatelkou německých literárních děl a dramaturgyní. Radka vyhrála řadu ocenění. Nejenom teda u nás je jedinou autorkou vůbec, nebo autorem historii, která vyhrála 4 Magnesia litery, a to ve 4 kategoriích. Vyhrála řadu zahraničních cen v Německu, v Rakousku, ve Švýcarsku, na Tajvanu, ve Slovinsku. Je přeložena do 23 jazyků. My bychom tady mohli hodinu a půl sedět jenom povídat si o tom, čeho Radka dosáhla ve svém jako spisovatelka. Ty informace si můžete vyhledat na denemarková.eu, tam je jich většina, jestli vás to zajímá. Ale pojďme rovnou, Radko, já se tě musím zeptat, je nádherný jarní den. Jak se máš, jak se ti daří? Mně se daří jako vždycky, je to taková směsice naštvání a zároveň směsice zvědavosti i radosti z toho, že je jaro. Naštvání z toho, co přinesla pandemie, zvláštní pocit, když jsem teď tady uvízla v Čechách, co to všechno znamená, a zároveň je to pořád stejné, prostě si držím té práce. Mám pocit, že jenom práce nás může zachránit. My se k té pandemii ještě dostaneme, mluvíš o práci. Můžeš nám prozradit, na čem právě pracuješ? Tak je to jako vždycky paralelně vícero věcí. Jednak teď pracuju na eseistickém textu, takovém pro mě zásadním holokaustu, což je pro Česko-německý fond budoucnosti. Já jsem ráda, že ta možnost je, protože holokaust se snažím zpracovat v širším kontextu, i v kontextu současnosti, protože pro mě to není uzavřená kapitola. Ten holokaust sebou nese nějaké etické, kulturotvorné a další problémy, které se týkají nejen Evropy, celého světa. Tak to je jedna věc. A druhá věc, že mám rozepsané 2 takové delší texty, panoramata. Jeden text se týká 19. století a jeden text se týká Tajvanu. A oba ty texty jsou pro mě jako důležité, co se týká jazyka, protože každému z těch textů dávám jiný jazyk. Jako jiný, jinou formu jazyka, nebo je to, píšeš jeden jako historickým způsobem, jako můžeš? No já to mám vždycky tak, že si to jako stížím, protože vlastně mě to i víc baví. Je to vždycky risk a nemusí se to nikdy povést, ale otevírá to jako další možnosti v rámci té literatury, protože literatura je pro mě opravdu boj o jazyk, takže se snažím, jako to každé téma si řekne o jiný jazyk. To bylo u každé knihy, takže třeba konkrétně teď text o 19. století je text, nebo ten jazyk, který používám, je pregnantní, jasný a ta forma a kompozice trošku připomíná, jako když člověkem a každá ta kapitola je, když se podívá z okna toho vlaku, protože prostě 19. století je stoletím železnic, jako když se člověk podívá z okna vlaku a je to nějaký výsek té skutečnosti. A kniha o Tajvanu, to je zase jazyk, který je hodně symbolický, takový, no je takový záhadnější, protože to je nějaká modelová situace, na základě toho, co jsem tam zažila, ale chci tomu dát nějaký přesah. Takže je to úplně rozdílné 2 světy. Co se týká práce. Ano.
Vraťme se trochu do minulosti k té práci. Jako malé děvče na základní škole, měla jsi zájem být, nebo kdy se zrodil ten zájem stát se spisovatelkou, nebo jak k tomu došlo? Vedl tě k tomu někdo, nebo já vím, že jsi vystudovala bohemistiku a germanistiku na Karlově univerzitě. Kdy nastal ten zlom, jako ještě můžu uvědět, že si od roku 2004 se živíš jako spisovatelka na volné noze, ale to je pořád nějaká doba. Kdy došlo k tomu rozhodnutí, nebo jak došlo k tomu rozhodnutí stát se, živit se psaním? Já rozumím té otázce, ale vlastně já na ní neumím odpovědět, protože to nikdy nebyla u mě otázka rozhodnutí, nebo že by mě k tomu někdo vedl. Já si myslím, že to je ve všech oborech, že tam je prostě tam ten prvek náhody roli, že vlastně talent si nevybíráš, talent si vybírá tebe. A já jsem vlastně psala vždycky, těšilo mě to, když jsem byla doma sama, tak jsem si tam vyťukávala na tátově psacím stroji první texty. To je psací stroj, mám i teď doma, to je taková moje nejzásadnější památka po tátovi. Ale jako dítě nebo dospívající vlastně člověk o tom neuvažuje, protože zpětně můžu říct, že já jsem si myslela, že to tak mají všichni. Že všichni prostě vnímají ten svět přes slova, že všechny ty krize, které má každý v pubertě, jsem si vlastně paradoxně vyřešila tím, že jsem ten svět popisovala, protože padnou prostě ty klapky z očí a nemůžou nám už lhát ani rodiče, ani učitele, ani společnost a co to teda je ten život a co s ním a vztahy a tak dále. A vlastně jsem si myslela, že to je něco normálního, když mám pocit, že táta to tušil, což se ukázalo, když zemřel, tak on vlastně schovával všechny texty, které jsem v tom dospívání napsala. A tak nějak pozoroval, ale u mě to bylo vždycky tak, že mě bavila literatura, že mě bavilo umění, že mě bavil jazyk jako takový, že ta literatura v podstatě mi jako čtenářku, myslím, pomohla i zachránit život v jistém slova smyslu. A k tomu, že to je talent, člověk dospěje v určitém bodě, když ví, že prostě musí psát a že to je jeho jazyk, jeho hlas a kdy to dá ten text z ruky. Takže pro mě vlastně paradoxně to je, já jsem nikdy nechtěla být spisovatelkou, že bych se rozhodla, ale je to už vlastně, bylo to součástí mě samé, aniž bych o tom věděla. A musím říct jednu věc, mě vždycky zaráželo, když jsem třeba učila tvůrčí psaní, kolik lidí se tak jako jednoho dne rozhodne, že budou spisovatelé. A vždycky očekávali buď nějaký návod, nebo jak na to, a co je důležité, co není důležité. Mě to strašně rozčilovalo, protože ten talent taky není jenom výhra, protože ten talent mě občas jako během života vlastně obtěžoval, já jsem nechtěla takhle přemýšlet, takhle žít a nemůžeš ho odložit, prostě ti to nedá. Ale vy jste slova smyslu, je to nějaké nastavení, které mě nutilo psát. Jestli takhle stačí odpovědět. Tak to mi vede k další otázce. Co to vlastně to psaní pro tebe je? Jako tady ty můžeš říkat jako v některých rozhovorech nebo mezi rodinou, živím se psaním, jo? Je to práce, je to lehká práce nebo je to něco víc než práce? Jak by si se identifikovala, nebo jak ty by si identifikovala, co to psaní? Psaní knih, dokončování knih, nepsaní jenom nějakých myšlenek, které skončí v šuplíku u tatínka. Co to znamená, jak to definuješ? No, já musím říct jednu věc, já jsem taky patřím ke generaci, která třeba, a myslím, že těm přispěla i ta doba, že jsem dospívala před rokem 89. Já patřím ke generaci, pro kterou literatura, knihy byly naprosto zásadní a důležité. To prostě bylo něco, co člověku otevíralo pohled do světa, otevíralo to pohled do třeba i svobodného světa, ale ta literatura a knihy mě vždycky ukázaly, že jsem se třeba připadala, že já jsem divná, že já jsem jiná, tak najednou byly postavy v literatuře, které přemýšlely stejně a otevíralo mi to vlastně i takovou větší senzitivitu nebo citlivost, protože lze žít jinak, lze jako myslet jinak. A to byla pro mě to vždycky byly knihy třeba, kterými jsem se musela prokousat,
nevím, hledání ztraceného času je opravdu teda výkon čtenářský, ale skutečně, když to člověk zvládne, tak se ocitne v jiném světě a vlastně, když přečte poslední větu, tak je mu líto, že ten svět nepokračuje. A je to, jako že se prokouší a ta kniha ho teprve změní. A to je pro mě literatura. My bohužel teda žijeme ve světě, kdy vychází spousta knih. Pro mě to není literatura, to je produkt. To je produkt na objednávku, existuje spousta knih, které tak jako, co asi čtenáři očekávají, nebo doba očekává, jsou to v rámci toho tržního myšlení. A od toho já jsem, jednak tomu vůbec nerozumím, jednak prostě literaturu já pořád považuji za umění a to je pro mě zásadní. A pro mě třeba to psaní je obrovská práce. To není jenom, samozřejmě, že na první dobrou člověka napadají témata, příběhy, formulace, ale to všechno člověk musí vytěsnit, musí ty fráze, které se, myslím tím, ten jazyk, který je jako jednoduchý a nepřemýšlí, jako dere pod pero nebo na jazyk, zapomenout a věnovat se tomu. A když člověk píše, tak ideální je, a to vědí všude na světě, když má někdo talent a píše, že člověk potřebuje prostě klid, potřebuje to, co vlastně formulovala Virginie Woolfová v esejistickém textu, vlastní pokoj. Člověk prostě talentovaný spisovatel potřebuje vlastní pokoj a nějakou finanční sumu, aby přežil, aby se uživil. To psaní je o tom, že člověk vlastně trvá několik hodin, než se ponoří do toho nového světa, který vytváří. A když člověk píše, tak prostě papír je prázdný, není tam nic a riskuješ všechno. Nemáš se za koho schovat, tu odpovědnost neseš sám za sebe. Pro mě je to psaní vlastně součástí života, tím, jak jsem měla i momenty, že vlastně to psaní mě ničí, tak jsem to překlopila, ne, je to dár a já se tomu nebudu bránit a naopak ten talent budu chránit. Ale narodila jsem se třeba v zemi, kde ta literatura nebo umění a kultura v té době je trošku pořád, jako kdyby to bylo něco ze show businessu a něco přesně z ten produkt, takže to je ale něco jiného. Když člověk, já jsem úplně naštvaná, když třeba lidé nebo nakladatelství sledují prodej knih. Prostě u umění a literatury nelze sledovat prodej knih, protože literatura a knihy, které otevírají nové obzory nebo nejdou cestami vyšlapanými, tak je třeba ohodnotit až další generace. A to se stalo v historii literatury prostě milionkrát. A to je pro mě moment, kdy já, psaní je pro mě. Já musím žít sama se sebou, to znamená já to píšu, jak já to vidím a dám tu knihu nebo text z ruky, kdy já už vidím, že to je strop, že já už to jako lépe neumím. Ale samozřejmě ustát jako tu odpovědnost tomu talentu během toho života bylo těžké, protože jsem se ocitla v situaci, kdy ten praktický život samozřejmě má na mě jiné nároky. Já jsem si neplánovala, že zůstanu sama se dvěma dětmi a musela jsem je vychovat a uživit. Byly doby, kdy jsem si říkala, tak se musím té literatury vzdát, protože já jsem neuměla a neumím rozdělit, že člověk se věnuje něčemu jinému nebo je zaměstnaný někde a vedle toho si jako píše. To prostě nelze. To je literatura, je těžká práce. To prostě nelze a to už je napůl. Přesně tak. Ta energie v těch knihách potom znát. Takže byly období, které naštěstí se to podařilo. Dneska nevím, jak s odstupem, ale tehdy jsem psala v noci. A když jsem byla unavená, tak jsem si dala studenou sprchu těšila na tu literaturu. Těšila jsem se na tu literaturu. A to je literatura a to je psaní. Já se k tomu budu ještě vracet. Já se chci zeptat, já myslím, že by to mohlo nějaké čtenáři zajímat. Je to teda, řekla si, jako utipili na tvrdo, je to práce, je to těžká práce, která tě kolikrát i ničí. Je to ale jako prací, jako dělají většinou lidi, dělá práci pro to, aby se uživilo. Dá se v dnešním světě literaturou uživit? No já jsem příkladem toho, že dá, ale je to zase daleko komplikovanější. Otázka musí být asi širší. Dá se v českém světě, v českém prostoru literaturou uživit? To si myslím, že nedá. Tam byl moment, že já jsem musela dělat spoustu jiných věcí, to znamená překládat, učit,
musela jsem psát články, esejistické texty a každý ten měsíc nějakým způsobem dát dohromady. A zlomilo se to v momentě, ta mě zachránila Gita Ošmanová a peníze od Hitlera, protože ta kniha, to mě zaskočilo, měla neuvěřitelný úspěch v zahraničí. A najednou jsem se ocitla jako autorka v širším prostoru evropském, kde najednou jsem viděla, jaká obrovská podpora je autorů, kteří mají talent, kteří píší a je to nějaký systém, který funguje. Systém stipendií, systém čtení, protože tam se předpokládá, že autoři se budou živit čtením, než se zase zavřou a izolují a budou psát další knihu. A to mě zachránilo. To prostě někdo nahoře mě má rád, který viděl, jak bojuju a pomohl mi. To bylo vlastně, myslím, i v nakřižovatce, kdy já jsem si říkala, dobře, já tu literaturu, já ji nemůžu dělat na půl, to znamená, skončím. A to je jako, kdybych umřela. Myslím si, že to by se musela zrodit nějaká jiná radka, nevím, jak definovat pak tu moji identitu, to moje já, protože to je to psaní jako dýchání pro mě. Přejdeme do současnosti. Ty jsi říkala, jak jsi psala věci, že jsi ani neuvědomovala, že jsi to všiml tatínek, že jsi to ukládala, že jsi psala na jeho psacím stroji. Dneska jsi uznávanou autorkou nejen u nás, ale i v zahraničí. Máš pod sebou nebo až napsáno řadu oceněných knih. Vraťme se do těch let. Řekni mi, jaké tam byly v tvém psaní. A potom i v tvém životě, jaké tam byly milníky, které to tvoje psaní posouvaly nějakým způsobem dál, které ho nějakým způsobem rozvíjeli. Jaké tam byly hlavní, já neříkám doslova, zejména jako doslova data, ale co se tam dělo, jako jak se z Radky Denemarkové, co píše nad tatínkově psací story, stala Radka Denemarková přeložena do 23 jazyků. A myslíš teďka v rámci celého života nebo v rámci toho autorského života? Jaké tam byly v tom psaní? Jako, já vím, že tvoje první projekt, že vyšla v roce 1998, to byla tam, co by nepřítelem. To byla monografie vlastně Valdu Šormovi. Takže od toho roku 98 do současnosti, jako jaké tam byly etapy, nebo spíš jako ty zlomy, které prostě měnily tvé psaní, které ti pomáhaly se vyvíjet a jak souvisely s tvým osobním životem? V tom dětství dospívání ještě musím říct, že mě často tako překvapovalo, že někdo, kdo chce psát, tak vlastně nečte. Já myslím, že zásadní je taky číst. Pro mě vždycky to byly v tom vnitřním životě zlomy, to byly autoři světové literatury, potom já jsem vlastně vystudovala s tím, že tu literaturu mám skutečně nesmírně ráda, ale chtěla jsem se věnovat jako pomáhat té literatuře a věnovat se literární vědě. A to bych se dostala k těm povrchnímu životopisu, to nevím, jestli mám říkat, protože zlomy jsou něco jiného. No, životopis je takový, že vlastně po studiu na filozofické fakultě já jsem potom si dělala doktorát a nastoupila jsem do Ústavu pro českou literaturu Akademie věd, jsem byla 7 let a zase náhodou jsem se dostala na půl úvazek do Divadla na Zábradlí jako lektorka a posléze dramaturgině. Ale ty zásadní zlomy jsou vždycky lidé, jako v mém životě. A je zajímavé, a to právě si myslím, že literární věda ani žádná věda umění nemůže zachytit nikdy v rámci umělců, co tam hraje roli, co všechno se mísí při psaní a co všechno vlastně vede k tomu, že člověk píše, jak píše. A to jsou skutečně věci, které vidíme až s odstupem. A pro mě to byly zásadní setkání s Milenou Honzíkovou, což byla dramaturgyně Laterny Magiky, která měla neuvěřitelně zajímavý osud a ona se vrátila po roce 89 jako celá ta generace a plejáda prostě obrovských osobností na filozofickou fakultu, kde učila a vlastně mě pak vedla diplomovou práci, která se mě tak jako vyhmátla ve smyslu, že vlastně ona mě přesvědčovala o tom, že mám talent a mám psát a já jsem jí říkala, ne, já se chci věnovat literární vědě. Ale bylo to i osobní setkání, protože Milena Honzíková, a to musím říct, když teda tady bilancuju, vlastně o ní nikdy nemluvím, to byla taková vlastně moje máma, ta měla neuvěřitelný osud. To byl člověk, který byl v 16 letech zavřený gestapem, její tatínek pak byl v koncentračním táboře, svědčil u norimberského procesu, ona byla u partizánu a tak dál, nesmírně hotový člověk už v mladém věku, po roce 45, tak jako řada lidí jako se snažili o lepší svět, tak pomáhala komunistické budoucnosti, za co se potom šíleně styděla,
zvlášť po roce 68 a styděla se za to do konce života a vlastně po roce 68, kdy ji vyhodili z fakulty a tak dále, tak pracovala v Letárně Magice, kde umožňovala a všem pomáhala. To znamená, že tam umožňovala pracovat třeba filmovým režisérům. Tam byl právě Evald Čorn, tam byl Ladislav Helge, tam byla spousta dalších lidí, kteří nemohli jinde, aby tam mohli pracovat, tak jako skrytě pod osobností Josefa Svobody. Byl to člověk, který pomáhal pak disidentům a tak dále. A po roce 89, to bylo zajímavé, ona vůbec nechápala, jak třeba lidé, kteří pomáhali ten komunismus budovat v 50. letech, jak to, že zase vstupují do politiky a tak dále, a tak dále. Ale tam byl i moment lidský, že ona si vždycky přála velkou rodinu, 5 dětí a vlastně to, co zažila na gestapu v té době, to nebudu zacházet do podrobností, to si asi umíš představit, tak potom vlastně měla zdravotní problémy, nemohla mít děti a tak dále. To byl člověk, který byl nesmírně muzický, vzdělaný, sečtělý a byla v ní nějaká obrovská síla. Tak to bylo setkání, které mě i nasměrovalo k tomu, že když člověk ten talent má, musí se mu věnovat a musí ho chránit v tom světě. Těch setkání bylo mnoho, potom třeba v divadle Na zábradlí, když jsem psala právě, nebo setkání s Evaldem Šormem, kterého jsem přes Milenu Honzíkovou poznala ke konci života, to byl filmový režisér, který měl zákaz v těch 70. a 80. letech, už byl hodně nemocný, když jsem ho poznala, ale to byl člověk, který měl, tomu se říká morální integrita, kterou si budoval celý život a vždycky tak vnímal ten život spíš té tragické stránky a byl mi blízký. O něm jsem pak napsala knihu, ale chodila jsem i do archivu divadla Na zábradlí, kde jsem se seznámila tehdy s ředitelkou Dobravkou Svobodovou, s Petrem Léblem, který byl uměleckým šéfem, s Ivanou Slámovou, která byla výborná dramaturgině, kteří mi potom nabídli spolupráci. A takže to jsou ty náhody v mém životě, všechny ty návaznosti a těch setkání bylo potom samozřejmě víc i v zahraničí. Lidé, kteří mě na úvaj vejmuli, pamatuju si, že jsem vlastně po diskuzi 2012, bylo Středoevropské fórum v Bratislavě, kde jsem se seznámila a jak jsme se rozuměli, sociolog Zygmunt Bauman, který mě potom třeba pozval domů do Anglie, kde on dělal takové domácí sympózia. Tehdy jsem tam byla, měla příspěvek na téma jazyk jako mystifikace. A vždycky to byly lidé, kteří mě nějakým způsobem formovali špatné slovo. Jako kdyby mě utvrdili v tom, že nemám hledat, jako jaká být nebo nebýt, buď Radkou Denemarkovou. To je pro nás dost a tomu se věnuji. A pak byly samozřejmě, pak jsou i setkání v těch těžkých dobách a to byly nejbližší lidé, třeba když byli na té volné noze, když jsem byla se dvěma dětmi, protože v této zemi prostě samoživitelkám nikdo nepomáhá, naopak ještě urážejí. Tak byly takové momenty, že třeba když mi bylo nejhůř, tak najednou mi pomohla, tehdy půjčila peníze Hana Martinovská, což byla moje výborná profesorka češtiny a literatury na gymnáziu, se kterou jsme zůstali v kontaktu, protože ta taky ten můj talent podporovala a viděla, že je ve mně něco výjimečného. A to si myslím, že v tom životě to jsou milníky. Milníky nejsou nikdy vysoké školy, vzdělání, to, že člověk dosáhne, nevím, různých titulů. Já jsem taky potom, myslím, studovala až moc a pak jsem to musela zapomenout, protože člověk tady nemá jenom přemíla to, co už bylo, ale naopak v tom umění my musíme riskovat, vidět ten svět jinak a ukázat, že ta literatura musí reagovat na moji dobu, ale i na mě, protože často se zapomíná, že autor, skutečný autor má k dispozici jenom sám sebe a musí na sebe vlastně dávat pozor. A já jsem úplně v současné době tím, jak jsem jako vlastně vyrostla na těch autorech světové literatury, kteří to často odnesli, ten talent sebou nese obrovský risk, proto máme taky v historii literatury tolik autorů, kteří buď se zbláznili, nebo spáchali sebevraždu, trpěli depresemi, spalovali rukopisy, nebo prostě měli tolik pochybností a skončili špatně. To je součást talentu, protože ten talent je zároveň nějaká citlivost větší pro ten svět a i pochybnost. Neustálá pochybnost. Každou knihou se začíná znova. Proto jsem tak nešťastná z této doby. Z této doby, kde prostě vychází tolik knih, které jsou jenom produkt, jsou o ničem,
teda jako nadbíhají čtenářů, což je to nejhorší, co se může stát. V anotaci, o které jsme dneska, která se týká naší dnešní debaty, a já jsem to četl a slyšel jsem to v některých tvých jiných rozhovorech, říkáš, že literatura tvrdí, že literatura je propojena s životem, že ty to neumíš rozdělit. Já tvé knihy miluju, čtou se dobře, ale není to lehké čtení, není to oddechové čtení, zabývají se nesmírně vážnými tématy. A já taky vím, že si hodně chráníš své soukromí, ale co ty knížky vypovídají o svém životě? Kdybys mohla trošičku, protože já tam zatím, jako nejsou to komedie, jo, upozorňuji, jako, co to vypovídá, nebo jakým způsobem je toto, ano, ty říkáš, že neumíš oddělovat život a literaturu. Co to vypovídá o tom životě? Je to těžký život, je to nesnadný život, když se tam takhle přímo? No tak, není to snadný život jako z mnoha ohledech, protože, ale to si myslím, že to přece není nic nového. Já si myslím, že to měl jako každý autor talentovaný, že jsou situace, kdy člověk by třeba rád jinak reagoval, ale nemůže jinak. A ta citlivost vede i k tomu, že člověk vidí perspektivu třeba obětí, nebo lidí, nebo skupin, nebo jednotlivců, které nemají hlas a může ukázat určité situace právě z této perspektivy. A to potom prostě není jednoduché. Když ty moje knihy třeba lze taky vidět jako temné komedie odrazu toho světa, ale i když to člověk vlastně všechno zabalí do literárního jazyka, do přemýšlí o kompozici, otevírá nový prostor, třeba co ještě román, myslím, je forma, který neukázal, co umí, proto třeba Vodina a Solova jsem to zkusila jinak, tak vždycky, a člověk chce nebo nechce, a nemusí mu to dojít při psaní, tam prostě napadá to jeho já, toho kterého období, toho kterého věku. A člověk se prostě tím životem a ušpiní se tím životem, spoustu věcí pochopí, jsou nějaké mezníky, kdy už píše jinak a nemůže psát stejně. Pro mě, myslím, byly mezníky ta moje největší krize před 15 lety. To, myslím, bylo zásadní. Zásadní pro mě byla i třeba ten pobyt v Číně. To s člověkem něco udělá a nemůže jinak. A zároveň já nesnáším knihy, takové ty, které se tváří jako literatura a vlastně jsou to takové rádoby. Víš, co myslím, někdo má autonehodu, tak o tom napíše. Někdo má rakovinu, tak o tom napíše. Někdo a tak dále, tak dále. Někdo najednou zjistí, že jsou jako působivé teď kuchařky, tak napíše kuchařku nebo detektivku a tak dále. Já mluvím o té literatuře, která jako kdybych to, co se mně stalo, tak já si vezmu nějaké téma a přes to téma já si vlastně prosvětlím situace, které mě zaskočily. Hlavně, když mě zaskočí, jak se chovají lidé. I v těch kritických situacích, proč to někdo zvládne, proč to někdo nezvládne, proč některé modelové situace v historii třeba se neustále opakují a vůbec se to nedá vymítit, jako v jiných formách, ale a ta zároveň ta elementární hloupost, jak s ní bojovat, jak chybí empatie, ale literatura umí víc, literatura to umí ukázat, to je ta emoční složka, emocionální, nejen intelekt, ale důležitá emocionální. K té literatuře, když pomineme takové velice specifické žánry, jako jsou nějaké extrémní horory nebo science fiction, když se podíváš jako i na klasickou literaturu, jako díla, která se studují ve škole, existuje, jako, jaká je ta hranice mezi fikcí a mezi tou literaturou a skutečným životem? Existuje nějaká, nebo je to, myslíš si, že všichni... Oni existují definice, ale já to vidím úplně jinak. Já jsem se nikdy nedozvěděla to zásadní z žádných literárně vědných monografií o nikom. Já jsem se to dozvěděla, když jsem přečetla celé dílo autora. A to je jedno, o čem psal, protože tam vidíš nějaký vývoj a každý se tam schová. Když si přečteš celou Virginii Woolfovou, ty víš, s čím bojovala. Když si přečteš celého Dostojevského, ty nejenže víš všechno o jeho životě, ale ty... Já jsem se nikdy víc nerozvěděla o Rusku, než z Tolstého nebo Dostojevského. Nikdy z žádných odborných věcí a tak dále. Takže... A platí to dodnes.
Ano, a platí to dodnes, protože ten pohled je jiný, ten je nezatížený, ten je o tom, jak se těm lidem v tom žije. Co to znamená pro rodiny, pro vztahy, lásky, to, co vlastně pro nás, pro všechny důležité. A to je právě literatura, protože literatuře můžeš ukázat, že tady si můžeme tisíckrát vyprávět o tom, v jakém žijem systému, ale pro každý život, pro každý osobní život jsou nejdůležitější nějaké mezníky, puberta, pro každého je důležité, když někdo onemocní, tak samozřejmě nad tím vším prostě ční strach ze smrti a z nemocí. A to ti nějak, toto každého učí ten život. Já jsem jednou dokonce si říkala, jak už mě rozčilovaly různé ty politologické diskuze, kdy vlastně ty politologové vlastně se jako věnují minulosti, kdy tak jako elitářsky hodnotí, co, jak se ti lidé chovali, nechovali, jak to ti pitomci nezvládli, ale nejsou schopni dnes jako fungovat, třeba když jsi mě poznali nebo reagovat na současnost, tak jsem si říkala, že by bylo hezké napsat asi románově, ale historii vlastně třeba co v té politice přece hrají roli, to jsou taky jenom lidé. Jestli někdo je nemocný v tu chvíli, zamilovaný, antipatie, sympatie, jako to se netýká nějakých politických stran, to jde mimo a napříč a tak dále. Jakou roli hraje, z jaké rodiny ti lidé pocházejí, co je formovalo, a to vlastně ukazuje literatura. Takže pro mě životopis nebo život autora je skutečně jako zakódovaný, zašifrovaný v jeho práci, protože, a to jediné platí, protože názor na něco může mít každý i spisovatel, ale platí jenom literatura. Platí to i u tebe, já se chci ale trošku zeptat z jiného úhlu, jako když měnit tě, já vím, jaký efekt na mě měly, já nevím, tvé knihy, jiné knihy, které prostě se mnou nějakým způsobem zasvědčily, jakým způsobem, ale měnit tebe nějakým způsobem, tvé knihy, když píšeš, dovídáš se nové věci o sobě, které ještě nevíš, umožňují ti to psaní třeba nějakým způsobem specifikovat nebo podívat, jako utřídit si pohled na svět. Jakým způsobem tě ovlivňují tvé vlastní knihy, tvé vlastní psaní? Já to řeknu konkrétně. Já vlastně nebudu teoretizovat. Tam vlastně první moment, protože já mám texty, které vlastně jsem napsala ještě, než jsem vydala první knihu Sám sobě nepřítelem. Ale tam jsem těch textů, které vznikaly a ten takový ten... Protože když chceš vydat knihu nebo chceš psát, aspoň si myslím, že tak má být, musíš mít opravdu silné sebevědomí a vědět, že přicházíš s něčím novým. A to mě vlastně umožnilo setkání s tím Evaldem Shormem, protože to byl nějaký život, kde já jsem tomu rozuměla. Někdo, kdo bojuje se sebou a se skutečností a prohrává. A to mě vlastně úplně otevřelo, možná jsem úplně zapomněla na sebe a najednou jsem se ponořila do příběhu, který jsem už tehdy zpracovala víc románovým způsobem, abych mohla ukázat esenci jednoho života. A to mě úplně otevřelo k románům, které jsou všechny ty příběhy jsou vymyšlené, ale zatím je nějaký humus mého života nebo toho, co jsem zažila. Takže pak už to byla otázka, jak jsem vydala román A já pořád do to tluče, kde už je vlastně třeba, jsou dvě postavy, kterým jsem věnovala další dva romány. To znamená Kobold a Gita Laušmanová, které jsem věnovala Peníze od Hitlera. A to už jsem začala přemýšlet, kde jsem se to narodila. Proč se cítím, jak se cítím? Co to je mentalita toho prostoru? Říká se mu středoevropský. Proč prostě? A ta mentalita je zajímavá věc, protože tím pak, jak jsem začala cestovat, tak ta mentalita existuje. Prostě to sice můžeme zrušit hranice, ale přijdou se hranice. A jediná, nejenže jiná mluva, ale tak jako vnímání, chování, mimika, gesta, všechno je jiné. A tehdy v těmi knihami jsem otevřela něco vlastně, o čem jsem přemýšlela ve svém životě, proč je tolik tabu. Proč je tolik tabu třeba historických, ale proč je třeba tolik tabu, když se spolu jako bavíme, když jsem se setkávala s lidmi, jako kdyby všichni se zakukli do nějakého maloměšťáckého způsobu života, jako nastavili autopilota a že také dojedou až do konce života, jako kdyby nereagovali na život sám, jako kdyby se úplně ztratila to zásadní otázka, že jsme tady, jako že jsme tady chvíli mezi životem smrtí, nevíme, kdy zemřeme a něco mezi tím musíme tomu životu dát nějaký smysl a žít sami se sebou, ale to jako by lidé zapomínali.
A nebo když mi zemřel táta, tak jsem začala psát román, ale postavy si jenom povídaly, takže jsem tomu dala formu divadelní hry, tak vznikly Spací vady. Kde jsem taky přetavila vlastně otázku, to byla bilanční kniha, kdy jsem si poprvé zamyslela nad tím, jak se táta prostě choval k ostatním ženám, jak vychovával mě jako dceru, co to je být spisovatelka, manželka, matka, hlavně ta spisovatelka. Jak to prostě ustát i v tom patriarchálním prostředí východní Evropy. A ty knihy vlastně přes tu, když jsem si tam vzala postavy naprosto konkrétní, v konkrétních situacích vymyšlených, tak jsem přes ty konkrétní situace lidského života nebo toho literárního světa si mohla já řešit problémy širší, kterým jsem nerozuměla, nebo rozuměla, ale nechtěla jsem, nespokojovala jsem se s nějakou jednoduchou odpovědí. A pak jsou samozřejmě knihy, které mě, jako ta témata, mě přinesl život. To je přesně, proč je to spojené se životem. Já se můžu tady zavřít a psát si, těch témat je tolik, ale vždycky se něco stalo v mém životě. Takže tak vznikla třeba kniha Smrt, nebudeš se bát. To znamená, že tě zaúkoluje tě hlavní postava, napište o mě knihu. Nebo někam přijedu, jako do Číny, je to pro mě šok a něco to se mnou udělá, něco to otevře. Ale myslím si, že na všechny ty knihy člověk, jakože to musí být na ta témata připravený, že to je tak, ne ta témata, že jako se tady objeví, ale člověk se na ně připravuje s tím nastavením vnitřním, tím, že já jsem zvědavá, to vzdělávání nikdy nekončí. Je to taky nějaký údiv nad tím světem. Máš nějakou, já vím, že trošku nekorektní otázka, jako kdybych se ptal rodiče, které je vaše oblíbené dítě, jako máš nějakou svou knihu, která je oblíbená a proč? Ne. Jako... A co z tvých, ano? Každá ta kniha byla v nějakém věku, vznikla, takže je důležitá v tom věku. Hodně jsem třeba měla ráda knihu, nebo mám ráda i knihu Kobold, protože tam to byl veliký risk ze všech stran a jako ten kontrast brutálních témat a jazyka, který je vlastně poetický, a tam myslím, jsem se osobně hodně, tam jsem zpracovala i nějaké životní zkušenosti, ale zároveň čtenář nemá vědět, že to jsou nějaké životní zkušenosti. Je to důležité, že se propojí s těmi postavami. Každá ta kniha je důležitá. Jako v určitém období. Já navážu hned jedným dotazem tady čtenářky Mileny, která se ptá, dobrý den, paní Denda Marková, přiznám se, že jsem nečetla žádnou vaši knihu. Kterou byste mi poradila na začátek? Já si myslím, že asi takový klíč nebo přístup, když bych měla mluvit o Dene Markové, asi knihu Peníze od Hitlera, protože tam ještě je to, co mě pak rozčilovalo v reakcích, že ten důležitý, to, co mě vlastně zajímá v řadě, nebo je to nejmíň pro mě zajímavá složka, to je to nejdráždivější pro čtenáře, a to je ten příběh, to je ten děj. Ale pro mě vlastně v těch dalších knihách jsem jako dávala ve stejné balanci právě i ten jazyk a i boj o různé nové formy. To znamená, že ten děj jako čtenář neví úplně a ponoří se do příběhu a vynoří se někdo jiný nebo nějakým způsobem ho to formuje. Myslím si, že asi Peníze od Vítala Ušmanová. Děkuji. To je taky emocionální, sugestivní kniha. Ten jazyk byl taky vlastně takový risk, experiment. Svěřila se trošku, jako co ty knihy s tebou dělají, s tebou dělá to psaní. Co by si chtěla, aby ty knihy dávaly lidem? Jako, já nemám moc rád to slovo role, ale já vím, že jsi o tom hovořili v předchozích rozhovorech, jako jaká je role jako spisovatele, nebo měl mi vůbec být roli, nebo je to opravdu umění a proč bychom měli mít spisovatele a věnovat jim pozornost? Jako co by si chtěla, aby si ti lidé odnášeli z těch knih, nebo? No, co by si odnášeli, já také nepřemýšlím. Já vlastně, když píšu, tak já jsem jedině soustředěná na to, abych, protože na začátku vždycky mám nějakou představu, tak abych dosáhla té představy. A to se samozřejmě nikdy nepovede, protože ta představa je nějaká úplně ideální. A
tam si myslím, že během toho psaní, když já jsem poctivá ve smyslu toho, že jsem to já, to jsou problémy, které mě zajímají. Jsou to lidé, kteří mě zajímají v rámci toho literárního světa, že když ten čtenář to otevře, tak ví, že tam je nějaká ta literární pravda, ale já, ta pravda, že to slovo je, my jsme se o něm mohli bavit, ale prostě tam je ten tón, že každou knihu píše, jako kdyby to byla kniha poslední, jako kdybych potom, co kdybych zemřela, tak abych to stihla. A samozřejmě, že jsem potom vždycky vnitřně poničená, musím si dát přestávku po každé z těch knih a to je vlastně otázka té literatury, proto mě vždycky úplně jsem nesnášela během literárních různých diskuzí na literárních festivalech, když vždycky přišli ti muži autoři a mají už takové ty svoje fráze, které se opakují, jakože že autor se bojí bílé stránky, nebo že umění se má dělat jako vážně, ale nemá se brát vážně a podobné nesmysly, protože s každou knihou je to úplně jiné. A k té otázce jsem měl druhou otázku, role spisovatele a to je... Ano, měl by být vůbec roli, jako je to... Ono, jako to, o tom se dá mluvit dlouho, protože to je otázka jak spisovatelů z hlediska společnosti různých dob. Samozřejmě, když člověk napíše ty knihy, tak vstupuje do veřejného prostoru a já si myslím, že je pak důležité, že musí ten svůj názor také sebou nést i v tom veřejném prostoru, že takové to hraní a já prostě mě to nezajímá. To si myslím, že je zbabělost. Jediné nebezpečí je, že my tady třeba máme v České republice nebo vůbec u malých národů té východní Evropy, a to je problém malých jazyků, že vlastně ty spisovatelé sebou nabrali další role, které vlastně nemají hrát. To je to 19. století, národní obrození, kdy vlastně literatura byl jediný prostor, který zachraňoval český jazyk, aby přežil. A tím pádem se na... Jednak to nebyla svoboda psaní, protože to byly nějaké vlastenecké úkoly a od autora se taky očekávalo, že bude nějakým svědomím národa, že prostě tady je pro národ, pro národní literaturu a to je, myslím, velice taky nebezpečné. A to je 19. století, to je 20. století, u nás je to navíc role spisovatele jako velice spolitizovaná, protože i v roce 68 nebo Pražské jaro, to byly spisovatele, kteří se ozývali jako první, kteří se nebáli, to je ta celá ta generace Kohoutů, Vaculíků, Kunderů, Havlů. A žijeme v době, kdy ta osobní odpovědnost si myslím vypadá jinak. Není to žádná povinnost pro nikoho, ale já osobně si taky vážím autorů, kteří to, co píší, tak také tak žijí a vlastně v tom veřejném prostoru je to nějaká integrita. To znamená, když se něco děje ve společnosti, tak se k tomu vyjádří a taky nějakým způsobem si zatím stojí. To máme taky v tom českém prostoru spoustu příkladů. A odnesou to, Karel Čapek to odnes, to byli čeští fašisté, kteří si ho tak jako podali za to, že bránil. Jsou prostě nějaké hodnoty humanismu a to je pro mě zásadní jako v literatuře i v tom životě. A když je doba vykloubená, tak přece autor nemůže, spisovatel nemůže mlčet. Pokud navíc... Pokud nějaká povinnost, mé role, ale povinnost, kterou já cítím, že v momentě, kdy se všude lže, tak i kdyby byl ten autor proti všem jediný hlas, který ukáže jinou perspektivu, pravdu bude hájit, tak už jediný hlas je důležitý, že ta většina nemůže říct, my jsme tady všichni. Je to jediná naše prostě představa. Ne. Bude ten jeden jediný hlas, který to může ukázat jinak a zase pomoci. To jsou takové ty momenty. Ale to vyžaduje, jak jsi říkala, integritu a velkou dávku osobní odvahy. To ano a já si myslím, že třeba v mém životě já jsem byla sama ze sebe překvapená, protože já jsem skutečně byla nejšťastnější s literaturou, jak jako čtenářka, nebo jako autorka, nebo vůbec v umění, divadlo, když to vznikalo, všechny ty věci, já jsem milovala film, tvarný umění a miluju a tak dále, to všechno se jako souvisí, to je zásadní, ale
vlastně i v tom osobním životě, ať to bylo ve škole nebo mezi přáteli a tak dále, mě každá nespravedlnost nesmírně jako tížila, takže jsem se musela ozvat a samozřejmě se to potom jako bobtnalo i v tom veřejném prostoru a nejen v tom českém, ale i v zahraničí, v té které zemi, když jsem získala přátele a podle toho, jaká je tam politická situace, protože spousta autorů je spousta zemí, kde autoři prostě za to, co říkají a píší, skončí ve vězení. To je nejen otázka, jako že cenzura, ale jsou prostě dějí se strašlivé věci. A pro mě to je realita, to je zase ten život. To není o tom, že někde o tom diskutuju, to je o tom, co mě se v životě děje a těch lidí se zastanu. A není to si taky nenaplánuješ. Jako já jsem nechtěla být ani nějaká aktivistka, rebelka, nebo jak to nazvat, to prostě ten život to přinese. Ten život to zařídí, tak jako zaranžuje a člověk, aby mohl žít sám se sebou, tak nemůže jinak. Ano, mi to připomíná, jako já jsem kdysi poznal ve Spojených státech velice moudrou ženu, která mi řekla, Tomáši, jako zbytek života půjdeš do postele s jedním člověkem a to jsi ty sám. A proto jako snaž se žít tak, aby z toho člověka měl rád, aby se za něj nemusel stydět a aby si na něho mohl, aby si ho respektoval. To je něco podobného, že jo? Ano, to zní, to jsou přesně ty banality, které jsou jako zásadní. A navíc já jsem se teda narodila do napínavé doby, že jo, před rokem 89, po roce 89 a ta literatura ti taky ukazuje ty podstatné věci v životě. A pak seš v realitě, kde vlastně ti lidé jsou buď frustrovaní a tak dále, ale dělají si to sami. To znamená i nějakým způsobem se ozvat a ukázat, že to lze jinak. A já, pro mě ta doba celý toho, víš co, to bylo třeba, já jsem učila taky krátkou dobu, jsem si přivydělávala, když jsem studovala germanistiku na Vysoké škole ekonomické. To byla krátká epizoda důležitá, protože tam to způsob přemýšlení třeba tamních už studentů, já to říkám jenom jako příklad, protože to je absolutně banální, ale podstatný příklad i pro tuto dobu, kdy už oni vlastně navazovali mezi sebou přátelství stylem a čím ty mi můžeš být užitečný. To znamená už a já jsem z toho byla z takovýhle mikrosituací v šoku, protože přátelství nebo solidarita nebo kvalita života, prostě já jsem to odvozovala vždycky od něčeho jiného a vracelo se mi. A ta literatura pro mě i ta různorodost světu, protože v rámci literatury, ale mluvím pořád o skutečné literatuře, nemluvím o těch produktech, je také o tom, že to lze jinak. Že to není, že jen jeden model života a ten je úspěšný. Jenom když tohle to splníš, tak prostě tím ty budeš úspěšný. Prostě tady tohle vystuduješ, když vyděláš tady první milion, postavíš si dům, když neděle tak grilování, když zima lyžování ve Švýcarsku, léto a tak dále. Takový ten malaměšťácký model, který je pro spoustu citlivých nadaných lidí nebo dětí dospívajících peklem, protože pokud je někdo jiný, tak ho to prostředí uvláčí a ta literatura je taky moment, když nikdo nemá žádného přítele, tak může mít přátel jako napříč historií, napříč dějinem literatury. A ta literatura pro mě je skvostem v jedné věci, že vlastně jako lidé, my jsme se emočně nikam neposunuli. My jsme pořád stejní, proto rozumíme literatuře třeba antických autorů. My rozumíme, ale to bych se dostala nikam jinam. Tahle debata vychází, já musím hlídat čas, protože my bychom si mohli povídat opravdu hodiny a hodiny, ale nemáme ještě spoustu času. Já mám další dotaz. Literární svět, prostor, jak ho dneska známe, autoři, nakladatelé, je to mužský svět, je to šovinistický svět, je to férový svět? No férový svět to není. Pro mě je vždycky šokem. To jsou vlastně, že to je otázka, kde bych mohla i to rozdělit, jako férový svět. On není férový ani pro talentované umělce, kteří do toho jdou jako s představou, že když jsem citlivý autor, tak ten text vezme každé nakladatelství. A další otázka je také, co to je ten svět pro ženy.
Férový svět to není z jednoho důvodu, protože to je pořád to kapitalistické myšlení, takže tomu postupně se jako přizpůsobí nakladatelství. Ono se to obecně, si myslím, se zapomíná, že prvotně literatura, že ono se to tak jako otočilo, jako kdyby nejdůležitější byly nakladatelství a nevím kdo, kritici a tak dále. Ne, ty kdyby zmizely, my si můžeme tady to napsat ruku a půjčovat si to po kamarádech. Ta literatura je zásadní, ten talent je zásadní. A je to prostě... Já ti to usnadním. Já jsem se ptal spíš jako z té genderové stránky, jestli prostě aspoň třeba v té, jako já nevím, my víme, že normálně žijeme jako ve světě dominované muži, jako víme o rozdílech v platech a ve všem možné. Je to jiné v literatuře? Je to trošku vyrovnanější, nebo je to stále dominantnější? To je vyrovnanější, absolutně ne. A kdo tvrdí, že to je vyrovnanější, tak je to prostě mega lež. Já jsem byla velice překvapená, když jsem začínala, tak to vždycky bylo jako z pozice tohoto hájemství literatury. Prostě já si myslím, že i v kontextu dlouhodobém je to jasné, protože prostě pro tisíciletí, staletí tady byl nějaký prostor, další, ta literatura, kde skutečně byla učovaná muži, to znamená ten literární kánon se tváří, jako kdyby to bylo hájemství mužů. To znamená, když najednou máme naštěstí dobu, kdy žena, která má literární talent, člověk s vagínou, který má literární talent, může psát, tak se tam pořád objevuje jakési překvapení nebo pořád nějaké... Vždycky tam byl moment, to by byly tisíce mikrosituací, které jsem zažila, které mě prostě šokovaly. Nebo když náhodou člověk zaslechl, jakým způsobem se u nás holka, co ty holky teď píšou, co ty holky teď chtějí. To znamená, pro mě bylo důležité ukázat, že skutečně to myslím vážně. Myslím, že v té době jsem pochopila, že to je Tomáše o síle. Já jsem nemohla přijít tak, jak jsem přemýšlela, s nějakou citovostí a zároveň jsem měla skutečně v tom na stejné rovině intelekt a emocionalitu, to jsem si chtěla udržet, protože to je literatura, to nešlo, bylo to o síle. Prostě bylo nutné vždycky ukázat, ne, já jsem tady, to je můj názor, to je moje literatura, já ji beru vážně, to znamená, vnímejte mě jako muže nebo nevím jak. A teprve potom vlastně byl prostor pro rovnoprávné chování. A ten způsob i jakým i v tom jednání, nebo v tom, to trvá dodnes. Je to ale všude, je to i v takových těch, já jsem 2016 třeba v Mexiku na literárním festivalu v Guadalajáře, tak to bylo strašně zajímavé tam, protože Evropa je pro ně malá, tak udělali třeba diskuzi evropských autorů. A tam byl autor z Itálie, z Rumunska, z Holandska, já z České republiky a moderoval to významný literární kritik z Mexika. A to jsou třeba momenty, kdy já už to mám plný zuby. Protože ten moderátor prostě představí, tady máme autora toho z té země a ten napsal to a pak řekne, no a jsem rád, že tady máme taky sympatickou hezkou ženu. A já už toho mám tak plný zuby, že jsem prostě sebrala ten svůj batůžek, zvedla jsem se a říkala jsem, že se strašně omlouvám, že to je nějaké nedorozumění, protože já jsem myslela, že jsem byla pozvaná na základě svojí literatury a toho, že budeme diskutovat. Takže bylo úplně, úplně prostě, stuhli všichni. Musím říct, že ženy v publiku, ty na mě prostě měly zdvižené palce, výborně. Moderátor stuhnul, ale pak zase došlo k opačnému, prostě to taky je špatně. Pak to bylo pořád, a jak říká paní doktorka Denemarková, já si také myslím, jak říká paní doktorka Denemarková, ten model je v každé zemi nastavený jinak. Musím si říct, že se třeba výborně cítím v západním Německu třeba, ale to jsou už jako v určitých kruzích, tak já musím říct, tam je to absolutně jedno, kdo je, jakého pohlaví, věku a tak dále. Ve východní Evropě a v České republice se stala, myslím, nebezpečná věc. To nás hodilo někam do 16. století. Tady neustále jako muži diskutují o ženské literatuře. Já slyším spojení ženská literatura a už se mi otevírá prostě díka v kapse.
jako kdyby byla někde definovaná mužská literatura. Prostě ne. Když mě zvou na festival ženské literatury, říkám, pojď mě pozvu, až bude festival mužské literatury. To je degradace určité skupiny lidí. Navíc my nejsme žádná menšina, my jsme polovina lidstva. To je pro mě to je prostě fašizující moment, když někdo na základě tělesných znaků někoho prostě omezuje. To je pořád jsme dokola, když intelektuálové středověku, teologové disputovali na univerzitách, jestli žena má duši, jako v 19. století ještě se diskutovalo, jestli černoši prostě mají stejný velký mozek jako běloši a podobné nesmysly. Je to pořád nějaký ozvuk těch rasistických, fašizujících tendencí, kterým já nerozumím. Může se diskutovat o tom, jaké jsou třeba nové prvky, jak třeba ženy obohacují nebo jazyk. Může se na konkrétních příkladech ale to se musí ukazovat u každého autora, autorky. Ta pozice ženy, myslím si, v jakémkoliv oboru ukázat, že to beru nesmírně vážně, že odmítám hrát jejich hru, že dokonce nebudu hrát tu hru ani ve smyslu, že budu měnit pravidla. Ne, toto jsem já, tak to myslím, toto je můj talent a chci mít svobodu ve všem, co dělám. To je nesmírně těžké vybojovat a trvalo to skutečně desetiletí. Během tohoto dnešního rozhovoru tady padají slova jako ten boj, teď si mluvila, je to o síle, teď, hovořila si o tom, když si jako matka samoživitelka s dvěma malýma dětma, ještě musela psát doma, jak si prostě musela psát po nocích. Co je ten motor? Co tě motivuje? Kde bereš tu sílu? Kde je prostě, jako vykašlu se na to, budu dělat něco, nějakou práci, najdu si od 8 do 4 za stabilní příjem, jako co tě motivuje pokračovat, nebo... Já si myslím, že jednak občas, to zní zase jednoduše, to tak, že člověk nemůže jinak, ale vždycky, když už jsem nemohla, nebo jsem si myslela, že nemůžu, tak jsem mohla a mě vždycky motor dá jedna věc. Mě obrovský motor dá, když se sejdu s hlupáky, když se sejdu s omezenými lidmi, když se sejdu s někým, kdo ubližuje druhým. Když se sejdu, nazvala jsem je koboldy, to znamená lidé, kteří jsou jako třeba inteligentní, ale nemají emoční inteligenci, manipulují s druhými. A mně to dá sílu v tom smyslu, my jim nemůžeme nechat prostor. My těmhle lidem nemůžeme ustoupit. To znamená, já to můžu ukázat tu perspektivu jinak, čím jsou třeba nebezpeční. Ale oni, jako nenechat jim ten život a ten svět, který je i náš, jako my si můžeme, takže to je ten moment pracovní a pak v tom jako v osobním životě tam jsem zjistila, že bych se ubojovala s tím systémem, který stejně jako ne, se změní jinými cestami, ale důležité, pochopila jsem, že daleko důležitější je vytvořit si jako paralelní svět. To není anarchie, ale je to paralelní svět s lidmi napříč třeba světem, kteří také chtějí, aby ten svět vypadal jinak, než nám jako nucuje ten systém, společnost, establishment a že naše problémy jsou úplně jiné, než jsou nám jako vnucovány zvnějšku. A v tom momentě, kdy já se jako rozhodnu, kdy třeba padnu a zase vstanu, a to je síla a myslím si, že to se i říká z té ve východní filozofii, že útok je darovaná energie. A všechny útoky na mě, a že jsem jich v životě zažila, byla paradoxně darovaná energie. Že já vlastně nedám ani sebe, nedám slabé lidi, nedám oběti všeho druhu, ale nedám ani představu světa, který si myslím, že je důležitý a žitelný. A hodnoty hlavně. Já si myslím, že přece to je taky to rebelství. Prostě víš, co součástí té morální integrity jsou nějaké hodnoty, které nedáš za žádnou cenu. Ani v těch krizových momentech. A taky, když jsme u těch dětí, mě strašně vždycky rozčilovalo, když mi někdo říkal, ale máš děti, tak kvůli nim bys neměla dělat to nebo dělat to. Já si myslím naopak, když máme děti, tak jim máme ukázat, co to je odvaha, že člověk určité, samozřejmě život je o kompromisech, ale určité kompromisy, že člověk dělat nemá, nesmí. Jako spisovatelka
Znovu to říkám, jako když jsi někdo přišel později, ty opakovaně si říkala, že tě velice ovlivňuje svět kolem tebe, že tvá literatura je velice propojená s životem. Jak tě ovlivňuje současná situace? A teď, a ty už můžeš porovnávat, ty jsi vyrostla jako malá v komunitě, prožil si změny v roce 89, pak co se tady dělo potom, a teď se zase, potom roce 89 a teď se zase děje něco úplně jiného. Jakým způsobem vnímáš jako autorka, co se kolem nás děje, jak jedna pandemie a jednak třeba jak se k tomu staví svět a Česká republika vůbec celému? Myslíte, prostě dobu pandemie... Jakým způsobem si myslíš, že to ovlivňuje tvé psaní, nebo jakým způsobem to ovlivňuje tebe? Jaký máš názor, co se děje kolem nás? Jako autor, Musíte ovlivňuje psaní, protože to ovlivňuje mě, ať chci nebo nechci, protože to je napínavá doba. Je to v něčem velice smutná doba, protože já jsem si myslela, že ve svém věku budeme někde jinde, než třeba jsem zažívala ve 20 letech. Já mám pocit, že zažívám to, co jsem zažívala, když mi bylo 20, protože to nastavení, a to nemyslím nám Českou republiku, ale vůbec země východní Evropy, je to takové to nastavení papalášů, kteří dnes mají teda podobu různých oligarchů, ale ti politici, jako kdyby navíc se chtějí, když jsou u moci, tak nikdy se nevemou schopné lidi k sobě, ale vždycky jenom ty, kteří jsou loajální. Takže úplně jedno. Takže to peklo a ukázalo se přesně v době pandemie, co se stalo a všude. Prostě Orbán v Maďarsku, v Polsku, Slovinsko a tak dále. Že vlastně takové to rebelství nebo to sebevědomí se ti politici získávají jenom z takového jako vzdoru vůči Bruselu, Evropské unii, přitom my jsme Brusel, Evropská unie, zároveň si berou plnými hrstmi a říká se tomu dotace, a aby si upevnili svou moc a zároveň paradoxně znovu obnovili hranice. A všechna vlastně omezování práv, které já jsem zažila, která začínají přesně tímto způsobem. A ta nehoráznost, ten amatérismus je spojený s tou pandemií, protože se za tu pandemii schovávají. Já jsem měla rozhovor, co jsem ti myslím říkala, to musím zopakovat, pro švédské noviny. Já jsem nebyla schopná sformulovat, co se tady v Čechách třeba děje. Takže jsem použila literatura skvělá, takový literární obraz. Jsem říkala, že když se někdo topí a jdeme prostě po břehu, tak tomu člověku, který se topí, pomůžeme. A tady se topí celý český národ v době pandemie a my máme vládu, která je vládou jednoho člověka, premiéra, kterého všichni poslouchají, je úplně jedno, kdyby cokoliv jim řekne. A ten člověk postavil vládu na břeh, všem rozdal bydla a těmi bydly všechny lidi prostě odstrkuje od břehu, ať se utopí. Malý podnikatel, ať nemá konkurenci, prostě mladá generace bude zničena a tak dále. A když někdo vlastní prostě schopností, statečností to zvládne, vyškrábe se na břeh, tak náš premiér zahodí bydlo a vyfotí se s ním, že on je ten zachránce a s tím půjde do dalšími volbami. Já jinak tuhle situaci neumím popsat. Velice dobře řečeno, to jsem neslyšel. Protože to je těžko vysvětlitelné a samozřejmě pro mě jako spisovatelku je to napínavé sledovat, co se to děje za hrůzy, proč to dovolujeme, proč vlastně, kde to vzniklo. Ono to není otázka pandemie, to jenom pandemie odkryla, jako obnažila ten prostor toho, co se tady děje, zároveň proč to ti lidé chtějí, to je pro mě otázka. Ale je naděje a pro mě byla naděje ten Tajvan, ten pobyt na Tajvanu v loňském roce, kdy já jsem si dala dva ostrovy ve světě, to znamená Tajvan a ostrov, teda symbolicky uprostřed Evropy Švýcarsko, taky mě jakoby zase posunulo v tom uvažování o různých otázkách. Porovnáváš, jako pandemie je pandemie, to jsou věci, které se prostupují dějinama, ale to... teď mi to ještě trklo, když jsi zmínila ten Tajvan, který se s tou pandemií vyrovnal, který má počet mrtvých ani ne desítky, to je strašně nízká čísla. Já věřím, že to, co se děje u nás, že to je katastrofa vyvolaná lidma.
že to a ještě připomínám další věc, jako si jsme se trošku o tom, Tajvan vede žena. To je další věc. A další nejúspěšnější zemí na světě, Nový Zéland, také vede žena. Já musím říct, že to samozřejmě, protože tady každý mrtvý, to není oběť pandemie, to oběť této vlády, která situaci absolutně podcenila, na nic se nepřipravila, lže, prostě je to všechno hra a zároveň oni vůbec nepochopili, co se děje. Oni si, jako kdyby ta pandemie se jim strašně hodí, jako kdyby to byla jakási plenta, za kterou se schovají teď a můžou si pokračovat dál, jak pokračovali. A jenom když někdo, ne, my tady vlastně máme teď pandemii a tak dále. A to je zrůdné. Je to zrůdné, protože jsme v tom sami, na někoho se nastát se nelze spolehnout a každý ten mrtvý jde opravdu na vrub této vlády. To vůbec prostě nebylo nutné. A ta propaganda, ta lež, která kolem toho, kolem těch vládnoucích prostě funguje, jako kdyby byly skutečně úplně mimo realitu. A tam vidíš, že tady máme třeba premiéra, to je ta, kdybychom měla postavu. Tomu se jednou v životě prostě stalo, že se narodil do papalášské rodiny. To je celé. Mimo realitu od začátku a prostě pravda, ale že to je to samé, jakým způsobem, vůbec žádnou prací nebo manažerskými schopnostmi, všechny ty podvody, jakými se stal oligarchou a zároveň okrádá nás všechny, až tě ty lidé ho volí, přitom nás všechny okrádá a ničí tento stát. A je to fascinující v tom, jakou roli vlastně hrajou ta sociální média, vlastně ta generace nebo ta doba, ve které já jsem taky se ocitla všech těch sociálních médií, jakou hrají roli. Ale přesně ta pandemie všude ve světě obnažila, kde je císař nahý. U nás je taky císař nahý, ale souvisí to i tady s mentalitou tohoto národa, která je mi vlastně záhadou. Já jsem zjistila, že jsem v jistém slova smyslu s touto zemí už absolutně nekompatibilní. A ten virus, víš co, já jsem, když je mi zlé, tak se utíkám k černému humoru, tak jsem taky uvažovala, že to je otázka celé ta pandemie, nebo ta nadutost této země, nebo vůbec i Evropy v jistém slova smyslu, jakože my se všichni budeme očkovat, jedině očkování pomůže, ale to se týká i chudých zemí. To ne, že my se proočkujeme a necháme chudé země prostě na pospas, kde budou nové mutace a tak dále. To je právě otevřela ta pandemie, co je potřeba. To je to, co absolutně tyto lidé nebudou nikdy schopni pochopit, proto nemají být v politice. A to je politika prostě společného lidství. To je reakce na realitu. Proto si myslím, že v politice nemá být nikdo, kdo v životě nepoznal, co to je říci o pomoc, nebo který se neocitl v této takové situaci. A já, kdybych o tom psala tu černou komedii, nějakou divadelní hru, tak já bych si představovala na začátku úplně jinou perspektivu. Prostě, že všichni zástupci všech zvířat, živočichů, přírody této zeměkoule prostě vidí, že je tady nějaký druh, který se říká člověk a neuvěřitelně škodí a rabuje a ničí. Takže oni měli nějaké zasedání, kde byli všichni a řekli si, musíme ho zničit. A někdo byl tak jako diplomatický a hodný, říkal, ne, toho člověka, toho nemůžeme vyhubit, když on vyhubil tolik druhů. Takže říkejte, koho pošleme jako varování, že jo, tebe ne, tebe by zastřelil myslivec, tebe taky ne, protože no tak se nějaký hlásek ozve a vyšlou nějaký virus, který se tak jako v tom světě násvaruje, abychom se už nad svými životy, nad systémy, ve kterých žijeme, prostě už nelze starou cestou. To je, a je to v tom i jakási jako zvrácená naděje, protože nás to nutí přemýšlet jinak, nebo aspoň mě, nebo ve světě lidi, kteří se zabývají jako v filozofii dokonce a v sociologii a klimatickými změnami, tak je to nějaký poput a bohužel taky psychologickými problémy, protože tady máme, a to nikdy této vládě neodpustím, to, že samozřejmě vzala tolika lidem život, protože redukovala občany na voliče a na šiřitele viru, je strašidelné, ale pro mě je strašidelnější, že zničila, vzala prostě rok života dětem, dospívajícím mladým lidem, protože v tomto věku je čas úplně jinak jako vnímaný, každý vnímá každý měsíc jako rok. Ano.
Řekla si to sama, jako ta vláda byla zvolena, nebo prostě, ať už je to ANO, ať už je to SPD, nebo já nevím, komunisté, ČSSD. Co mně připadá úplně příšerné, že tyhle věci, jako teďka vyšlo pár jako zpráv a záznamů o tom, jako kolik se, jaké miliardy se tady vyhodily prostě, že ti lidi mají, jako když jsi hovořila o té vládě lidskosti, jako nějaké empatie, že prostě oni ještě zneužijí té situace na vlastní obohacení. Že prostě zneužijí, jak dostanou národ do 100 miliardových dluhů, 10 tisíce kvůli jim zemřou, ale oni se obohatí, jako Agrofert, jako jedna z nejprosperujících, jako nejvíce firm, která na téhle pandemie vydělala. Co to svědčí o národu? Ale víte, jako víš, tady jako ty jsi řekla, že jsi s tímto národem nekompatibilní, téměř jedna třetina tyhle lidi volila. Já to svědčí, protože jako, a to se nestalo teďka. Ty jsi před chvilkou si používala ten příklad, kdy pravděpodobně 10 000, ne-li 100 000 českých fašistů uštvali Karla Čapka. Někdo v 50. letech ty lidi tady mučil, někdo je udával, někdo je házel do těch vězení, někdo ničil ty životy po 68. roce. Co to svědčí o nás jako o národu? Jako máme vůbec nějakou si naději? Já to řeknu, co si myslím a k čemu jsem dospěla, když teď si o tom píšu a sám se sedím tady s tím sama. Ta naděje není. Ta naděje není a pro mě řeknu proč. Já si můžu xkrát vysvětlovat, že ten národ, který je v podstatě mladý, trvá 100 let, že jsme prožili prostě dobu nacismu, pak komunismu, to znamená největší část náš národ žil za nějakých totalit a nasál mentalitu nějakou. Po roce 89, jako když vypustíš vězně z vězení, tak chce jenom urvat co nejvíc pro sebe. To znamená, po roce 89 my jsme nepřijali nějaké demokratizační prostě prvky na všech úrovních. My jsme převzali jenom konzumní způsob života, my jsme převzali skutečně jenom ten ekonomický pragmatismus. Nějaká naděje byla. Naděje by byla, myslím, kdyby hned po roce 89 skutečně došlo k vyrovnání se s tou minulostí. To znamená ne pomsta, ale rozdělit určitě, toto byli viníci, ten a ten byli, a toto byly oběti. To znamená, jako to udělalo Německo. Jako to udělalo západní Německo, protože přesně vidíš, proč ve východním Německu má AfD tolik hlasů, což je vlastně neonacistická strana, ale západní Německo trvalo to generace, přesně jako to udělalo, a to jedině tu společnost narovná, ozdraví, protože jinak dáváš zase vzkaz novým generacím, můžete lhát, můžete mučit, můžete krást, stejně je to jedno, protože se to zapomene. A vlastně celá tato, jak se otřásly vlastně před rokem všichni estébáci a tak dále, papaláši, pak byl 90. léta divoký kapitalismus, takže byli připraveni, takže to jsou všichni ti oligarchové a teď je tady máme všude, ve vládě, ve všech strukturách a tak dále. Ta skalenost té společnosti je v tom, že prostě ty morální hodnoty zmizely. Naděje byla za Václava Havla, to znamená nějaká návaznost na Tomáše Garrigua Masaryka. Naštěstí máme tady ty dvě postavy, aby tady bylo úplné vákuum. Ale nastoupil Václav Klaus, tenhle guru všech euroskeptiků a tenhle prostě strašně nebezpečný člověk, který jenom škodí, tento technokrat. Pokračoval tom Miloš Zeman a teď Andrej Babiš, bývalý prostě estébák. A tahle mentalita s tím národem, jako kdyby vyhovovala určité části tohoto národa, který nepřemýšlí, a když jsme u literatury, nečte. Já nevěřím nikomu, kdo nečte, protože to také rozšiřuje. A to říkal už Tomáš Garrigue Masaryk, že je důležité, že čte proto romány, že také mu to tříbí nebo rozšiřuje fantazii, takže on si o tom životě také umí něco představit a v té politice, a že nevěří ani politikům, kteří nečtou. A my jsme se dostali vlastně do bodu, kdy jakmile to prosákne, jakmile se ztratí ten moment, kdy se to začalo dít, to je někdy myslím v tom roce 2014 tak dále, tak vlastně ta demokracie mizí. To je už mafiánský způsob přemýšlení, to se ukázalo i během pandemie. Já miluju mikrosituace. Já mám, jestliže během pandemie si udělá, já tomu říkám teplický syndrom, jestliže si v Teplicích papaláši udělají oslavu uprostřed tvrdého lockdownu, oslavu narození, kde se sjedou úplně všichni a policie takzvaně kontroluje všechno kolem, jenom ne je. A když už si chce na někoho dovolí, tak jde prostě velice brutálně kontrolovat děti, které sáňkují, tak to je přesně společnost, která je mafiánská, která
ztrácí to zásadní, a to je prostě opravdu právní stát, že jsme si před zákonem všichni rovni. A co je nejhorší, ty vidíš, ještě jednu věc, že ti lidé jsou, ještě ta vláda, to není jenom o tom, že okrádají, lžou, a okrádají nás. Já prostě nechápu, jak někdo může volit premiéra, proč to znamená, že ten člověk chce, aby ho někdo okrádal, aby mu lhal, aby měl morální hodnoty typu kvůli biznisu, zničím i svoje děti, někam je odnesu na Krym nebo a tak dále. Ale je to zároveň ukázka toho, že lžou, že to není ani profesní vláda. Kdybychom měli někoho, kdo je skutečně manažer, kdo v době krize funguje, a ukázalo se, že ani to prostě není. Takže to jsou vlastně dvě věci, ale ta mentalita toho prostoru, ve kterém žijeme, a to není jenom Česká republika, to se opravdu ukázalo celá východní Evropa, jako kdyby ta mentalita, jako kdybychom se teprve teď čistili, protože jsme dovolili těch 30 let, aby se zorganizovaly ty staré dobré šiky lidí, kteří milují autoritářské systémy a posléze i totalitní systémy. A ta pandemie, oni to obrátili, přesně jak jsi říkal, takže premiérovi se nesmírně hodí, když malé firmy, které jsou tak důležité, ta kreativita lidí, tak důležité pro každý národ, když zkrachují, protože budou vydělávat jenom jeho firmy. A já si myslím, že to je pak problém každého, kdo. Bylo by to jednoduché, kdyby lidé vlastně pro takové typy nepracovali. A už vůbec ten střed zájmů, prostě v politice nemá být nikdo, kdo vlastní nějaké firmy, navíc takovým způsobem a zneužívá tu funkci. Děkuji. Já bych se ptal dál, já mám desítky otázek, ale já musím přestat se chovat sobecky. Tady už je řada otázek jako diváků, tak já přejdu k ním. Tady píše Marcel, že moc krát děkuje za hodiny slova a rád by se zeptal na význam ptačích motivů ve vašich prózách. Tak to je úplně jednoduché, protože já jsem taky zapomněla. To jsou ta setkání v mém životě a to bylo v roce 2009, když jsem měla čtení tehdy v Curychu v Literárním domě, tak jsem se a posléze prostě přes korespondenci a tak dále, tak jsem se spřátelila s Lukasem Špinerem, což je evangelický pastor z Curychu, který má dům na Amrumu. Amrum je ostrov nad Hamburkem, severofrýské ostrovy. Lukas Špinner, to je přesně ten můj paralelní svět. To je člověk s velkým srdcem a on mi dal dispozici dům na tom ostrově, kde já jsem mohla psát v klidu. A ten ostrov je chráněný, tam se nesmí, tam dokonce nedovolili ani ruským oligarchům to skoupit a stavět hotely, protože tam je chráněné ptactvo, to je ráj pro ornitology, a tam já jsem vlastně se tím i začala zabývat a psala jsem tam knihu, dopisovala příspěvek Dějinám radosti, kde už tehdy jsem potřebovala jiný, k těm těžkým tématům sexuálního násilí, vlastně jinou perspektivu, jako stylizovanou literární vlaštovku, někoho, kdo vůbec nechápe, že my lidé jsme si rozdělili, rozparcelovali ten prostor, ty pozemky na jednotlivé státy, že existují státní hranice, náboženství, proč je tak důležité pro nás, jestli žijeme v kůži muže nebo ženy. A najednou jsem to psala na ostrově, kde není nikdo, nebo já jsem tam vždycky byla v době, kdy v podstatě jsem nepotkala nikoho a jenom ten svět, který je velice vděčný, to není v literatuře nic nového, který je velice vděčný pro tu literaturu, takže to bylo už v příspěvku k Dějinám radosti. Od té doby taky mám přezdívku Vlaštovka. A pak jsem se k tomu vlastně vrátila i v Hodinách z olova, kde to bylo taky důležité, kde mě to taky umožnilo ukázat to nebezpečí, tu všudy přítomnost kontroly a tajné policie a vše možné vlastně buzerace. Filip se ptá, vzhledem k tomu, co se děje kolem spisovatelky Kristiny Todd v Maďarsku, funguje nějaká solidarita ve střední Evropě kolem perzekuovaných spisovatelů? Co můžeme konkrétně udělat? Děkuji. Ano, u té paní Todd funguje, ale funguje, nemyslím, jsme zase u toho, ne příliš v té střední a východní Evropě, ale okamžitě reagují lidé, různá ta literární centra
literární domy a stipendia, takže třeba tady pro zrovna pro tuto maďarskou prostě autorku a pro další autory okamžitě reagovali v Grácu, v Rakousku, kde mají stipendia pro, což je zajímavé, kde jsou stipendia roční, měsíční a pak jsou stipendia pro takzvané umělce v exilu. A my jsme se po letech, my jsme se zase dostali, Maďarsko je tam, Polsko je tam, Bělorusko, že tito autoři najednou dostávají stipendia pro umělce exilu, co dříve bylo prostě pro autory v minulých dobách nejvíc teď třeba ze Sýrie nebo z Číny a z dalších zemí. A já si myslím, že ale v té východní Evropě to spíš funguje právě na té osobní úrovni, kdy každý pomáhá právě najít ty možnosti, aby tito lidé byli bezpečí. To se třeba stalo i s Asli Erdoganovou, která byla zavřena, 2016 byl ten puč v Turecku. To se taky podařilo dostat vlastně do přes literární stipendium do západní Evropy, ale jenom díky tomu, že třeba její knihy vyšly v němčině, tak se o ní vědělo, tím pádem ona tam nemohla. To je taky důležité, že ta podpora, o tom jsme nemluvili v té literatuře, já jsem měla vždycky obrovské štěstí na překladatele, my jsme navíc jako malý jazyk vždycky závislí na překladatelích. A pokud ty knihy také vycházejí ve světových jazycích, tak cokoliv se tomu autorovi stane, tak když ty knihy už existují a ten svět o něm ví, tak je snazší mu pomáhat. Prostě ti lidé v té které zemi i v tom Turecku nemohli tvrdit, že ona zmizela, neexistuje a tak dále. Ta solidarita si myslím, že, a to je zase jsme u toho paralelního světa, dříve fungoval naprosto zásadním způsobem ten klub. Dnes už je to něco jiného, dneska si myslím, že to je přes individuality, přes ty osobní kontakty, že to je nějaká síť, která se propojuje úplně jiným způsobem, která přesně reaguje na realitu, na ten život. Jako ta realita dnešní je v tom nebezpečí zase úplně jiná, protože i v Maďarsku třeba konkrétně, tam to taky začalo nenápadně, jako u nás, a byla tam nebezpečí, už některých autorů loajálních se ukazovala taková ta autocenzura, která je velké, velice nebezpečná. Spousta autorů mi tehdy říkalo, ne, to nebude tak strašné. Z vlastně maďarských přátel ještě žijí v západním Berlíně, protože už se to nedalo v Maďarsku. Protože to je také o tom, že když seš součástí jako autor malého národa, jako já, jedna věc je naštěstí, že si tě najdou v zahraničí sami, ale taky v rámci toho národa funguje takzvaný literární provoz, různé antipatie, sympatie, kdy oni chtějí mít ty svoje autory, samozřejmě jako představitele své země. A najednou, když se třeba jen tam Denemarková nehodí nebo někdo nehodí, tak jsou pak steklí, když v tom zahraničí se prosadí někdo jiný. A v tom Maďarsku to bylo vždycky. Prostě Imre Kertész, když dostal Nobelovu cenu, tak Maďaři, první Maďar, který dostal Nobelovu cenu, tak vlastně Maďaři, ostatní autoři a tak dále, tak byla obrovský skandál, že on to neměl dostat a proč to neměl dostat a tak dále. Ale ta doba je opravdu jako strašidelná v tom, že ten směr tam, kde je už Viktor Orbán a Maďarsko, a ještě jedno musím říct, a to s tím souvisí, Tomáši, protože my jsme se dostali díky Klausovi, Zemanovi, Babišovi do takové izolace od civilizovaného světa. S nima prostě na těch důležitých schůzkách nechce nikdo mluvit, protože proč bych chtěl, když roky neznali solidaritu, jenom vráželi prostě kolegům díku dozad a ještě okrádali o všechny dotace a tak dále. Tak proč bych opravdu, kdy není čas na nějaké lhání, nikdo s nima jednat nechce, takže s ním jedná kdo? Orbán v Maďarsku, jede do Srbska nebo do Izraele. To je jako ta Česká republika, proto jsem teď tady vlastně ráda, jako kdybych chtěla teď nějak jako hýčkat ve smyslu, ať se lidé proberou, že přece tady máme taky nějakou tradici, která je jako zásadní a která nás odvede od toho, abychom se pořád nechali koupit a ničit a směřovali k Rusku a k Číně a k autoritářskému systému, jako je Maďarsko Viktora Orbána, protože to je prostě taky, to je jak přes kopírák.
co se děje u nás, jako kdyby to tady ten náš premiér prostě obdivoval, to, co Viktor Orbán dokázal. Je pro vás, Markéta, je pro vás čtení potěšení, jak si vybíráte knihy, které sama čtete, co pro vás zajímavého jste v poslední době četla? No, já to musím rozdělit, protože čtu to, co potřebuju ke své práci, pak čtu věci, které jako číst musím. A v tom, co ráda čtu, tam jsem pažravá, tam mě zajímá to, co je nového ve světové literatuře. A v tom, co musím, abych dala konkrétní příklad, tak to bylo v posledních měsících, tak jak stárnu, tak už jsem taky součástí těch literárních porod. Takže jsem byla v porotě ceny německé Veriky a teď v porotě hlavní ceny slovenské Anasoft Litera, takže jsem načítala německou poezii a teď slovenskou literaturu například. To je, ale jinak obecně mám také ráda a to mi chybí, to musím říct, že mi chybí. To je paradoxní, že cestovat můžu v hlavě, ale mě chybí do knihkupectví a vlastně jako myslím těch evropských a listovat si a objevovat si knihu, aniž znám jméno autora. To mě vždycky nesmírně těšilo. Teď je taková sensitivní otázka, ale já se zeptám, pomůže politické situaci v České republice nehoda vrtulníku z lyžaři na Aljašce a změně postoje k ČLR? Děkuji za názor. Já si myslím, že se nic zásadního nezmění. Že se změní jenom to, že musí být lidé napojení na chování a všechny ty firmy a tady toho oligarchu, že jsou musí být teďka velice neklidní. Jakým způsobem se vlastně přeskupí, protože ta smrt jednoho oligarchy teď neznamená, je to, že zemřel biznismen. Tady zemřel někdo, kdo tahá za nitky a tahal za nitky naší politiky. To znamená, on byl ten skutečný velvyslanec v Číně. Ne naše diplomatické služby, někdo, kdo prostě ovlivňuje i tu východní Evropu a bude to zajímavé sledovat. Myslím si, že teď musí být teďka ty super tajné schůzky v zákulisí, co se děje, že tenhle člověk skutečně ovlivňoval politiku, politiky, skorumpované politiky zásadním způsobem. Mně se stačí takhle odpověď. Tady ještě jeden dotaz od Filipa, to je celkem jako další dotaz. Proč nebo jak Tajvan překonal svoji diktaturu a stal se přednější demokracií v Asii i přes ten tlak Číny? Ale tím neprošel jenom Tajvan, jako Korea taky byla kdysi v podstatě diktatura, že ano? To je zajímavá otázka, na kterou teď přemýšlím, protože o tom píšu, je to nějaká naděje. Ale tam ten Tajvan jako specifický, který zažil přesně okupaci Japonska, bílý teror a tak dále. Ale já si myslím, že tam jednak je to ostrov, jednak tam hraje důležitou roli ta jejich skvělá forma buddhismu. A ono všechno, to vědomí a to, co jsem zažívala před lety, co jsem měla, když jsem byla poprvé třeba v severských zemích, co myslím Švédsko, Dánsko nebo západní Německo, trošku se to taky bohužel změnilo. Ale takové to vědomí, že je důležitá taky nějaká sociální solidarita a že ty peníze nejsou všechno v tom smyslu, že se musí všem, že ta demokracie je také o tom, že tady je důstojný život pro každého. A ta kvalita života je o tom, jak se ti žije také v tvé ulici a se sousedy a jak prostě to společenství funguje. A když tohle jednou zažiješ, tak se toho nechceš zdát. A to si myslím, že pořád nechápe spousta lidí, nebo i ta Čína, proč se nedaří třeba, když tam Čína cpe tolik peněz, aby podporovala i politiky. Tam mají taky oligarchy, že, kteří mají ty politické strany nebo kandidovali v těch prezidentských volbách, ale je tam nějaká citlivost pro tu kvalitu života. Ta kvalita života je také o tom, já to řeknu jednou, je taky zajímavá věc, a mě taky těžko se to vždycky formuluje s tím Tajvanem. Pro mě to byla země, to, co jsem přesně zažila v Berlíně před 15 lety, která ti dovolí ukázat z tebe co nejlepší.
Protože tam je nějaký ten život, je tam nějaký, a tohle to mě teďka právě baví formulovat. Teď, a to souvisí jak s politikou, protože pak ti lidé volí. To společenství volí někoho, kdo už se jako, kde ten člověk musí přesně tu nějakou morální integritu ukázat. Už nevolí nějaké panáky, který mají na to, aby si zaplatili nejdražší, nejlepší PR firmy, ale kteří už svým životem předchozím nějakým ukázali, jaké jsou jejich hodnoty. A to je zvláštní nastavení, ale myslím si, že zase to je hezké na pandemii, že tohle obnažuje a tak nějak se to dostalo ke slovu i v jiných zemích, ve Finsku, na Novém Zélandě a tak dále. A zároveň tím, jak se ukázalo ten virus, ta pandemie i v zemí, kde ten císař byl tak nahý, že už se to nedalo, takže kdo by čekal před rokem, že prostě nebude prezidentem pan Trump, který a tak dále. Takže to je, že tudy cesta nevede. Tady je teďka pár takových spíš potom poznámek, tady někdo píše, Tereza a Radko miluji, co říká, že literatura je práce. Pak je tady dotaz, to bude taková osobní záležitost, je to v angličtině, já to přečtu v češtině, mám dotaz, kdy si, Radko, koupíte dům ve Vegas? Je, tak to je Polska, to je výborná, tak to je dotaz. To je, ano, ano, Barbara Klicka, to je výtečná polská spisovatelka, prozaička, básnířka a skvělý člověk, taky nádherně zpívá. A my jsme spolu byli ve Švýcarsku na stipendiu, kde půl roku a bylo to jsou ta setkání zásadní. A my jsme v takovém tom, dům ve Vegas je naše, to je taková naděje. My jsme si říkali, my jsme si tam vedli dům, kde bychom založili právě literární stipendia pro přátele, spisovatele, kteří mají problém z celé východní Evropy. Že bychom, a to musím říct, to moje mikrosituace a to tady řeknu, když to je neuvěřitelné. To Švýcarsko pro mě taky bylo, to je taková, všichni říkali, to je krása, když do Švýcarska, protože jsem dostala literární cenu za příspěvek Dějinám radosti. Ale ve Švýcarsku, když se žije déle, tak třeba já bych chtěla žít na Tajvanu, ale ve Švýcarsku ani náhodou, protože to je přesně, to bych tady mluvila dlouho proč. Je to prostě ta celá neutralita o tom, že dělají kšefty s každým a je to úplně jedno za každou cenu. Ale tam jsem měla takovou mikrosituaci, kdy jsem dostala speciální dárek na rozloučenou vycpanou mrtvou vlaštovku, což já jsem z toho byla tak zděšená. To je Švýcarsko, že? Protože aby nějak tě dali dárek nějaký hodnotný, to je pro ně banální. A já jsem si uvědomila, že to nechci a měla jsem štěstí, že jsem tam byla s Barbarou Klickou, která tomu rozuměla. A my jsme udělali, a proto mluvím o Vegas, tam máme ten dům, to je naše naděje, jednoho dne. My si tam uděláme kolonii pro umělce a na kopci nad Vegas jsme tu vlaštovku, kterou ještě na nějaký klinice chudinku, která byla nemocná, jak ji zabili, vycpali a tak dále, tak jsme ji tam pohřbili, protože já jsem si neuměla představit, že bych něco takového vezla domů do Čech. Navíc jsem měla pocit, že se dívám sama na sebe a ještě jsem jí napsala dopis v češtině, když jsme ji pohřbívali, proč se jí omlouvám, symbolicky. A to může taková situace potkat zase, jenom já to dávám jako příklad, co se mi děje jako autorce. Navíc to bylo ještě poděkování s takovou svéráznou situaci, protože ti bohatí Švýcaři neřeší problémy svých dětí, protože tam nějaké problémy, vlastně problémy nemůžou mít, když mají všichni Porsche a tři domy. A pro mě Vegas a ta symbolická vlaštovka je taková mikrosituace tohoto světa. To znamená, že lidé se nevnímají, chybí empatie, zároveň si myslí, že všechno budou řešit přes ten ekonomický pragmatismus a to nás všechno takové, to je staré myšlení starých století a to končí pandemii. To teďka může třeba dobíhat generaci, to končí. Takže zdravím Barbaru a jsem teď dojatá, že Barbara, že Polsko, to je přesně ta, a jsme u toho paralelního světa, to je ta solidarita. Solidarita lidí, kteří se nedají, přemýšlejí a my se musíme propojit napříč všemi státy. Pak je tady další dotaz. Lze autor
autora nebo spíš jeho, její dílo nějak soudit v krátkém čase, třeba ještě za jeho života? No já si myslím, že ne. Já si myslím, že existuje, tady to plak svítí sluníčko, já si myslím, že existuje jenom jediný kritik, kterého já uznávám, a to je čas. To je u všeho. Prostě to názory ze života autora může mít každý a jenom čas posoudí. A to v historii bylo tolikrát, tolik děl bylo poplivaných, prostě nehodili se do té doby, nehodili se do teorie třeba literárně vědních a najednou pak vypluli v jiném kontextu. A z určitého hlediska já prostě to říkám stále. Ne, já odmítám dělení na literaturu národů a i dob jednotlivých. Nebo prostě každá kniha je úplně jedno, kdy byla napsána. V momentě, kdy čtenář otevře, je přítomná. Je to prostě přítomná. Já si myslím, že se dá stáhnout to se dá podle mě stáhnout na celé umění. Já tady sedím 500 metrů od muzea, kde je malíř, který za svou život prodal mi jeden obraz, jmenuje se Van Gogh. Takže to se dá určitě stáhnout na něco na širší. A tohle ta tradice, víš co, tak jsi se mě ptal, kde brát tu sílu. Ta síla je v tom, a to není namyšlenost, ta síla je v tom, že já žiju s tím talentem a já to budu dělat tak, jak to vidím já. Já se nebudu přizpůsobovat, půjdu si tou cestou. Samozřejmě jsem byla ráda, že to někdo ocenil za mého života, ale i kdyby to někdo ocenil po mé smrti, to je jedno. Prostě to jsou limity, které já mám, můj strop, a těm limitům já jsem zodpovědná jenom sama sobě, nikomu jinému. A musím, jak si přesně řekl, sama se sebou žít. Tady ještě navazuje otázka, kterých současných spisovatelů, spisovatelek si vážíš, ať už jsou odkudkoliv? No tak těch je mnoho, ale já jsem zase četla těch, které jsem poznala osobně, nebo, ano. Protože se mi to zase propojuje. To je Herta Millerová, to byl Zygmunt Bauman, který bohužel zemřel, Salman Rushdie, pak si vždycky někoho objevím jako Barbaru Klickou, Olga Tokarčuk, těch autorů je mnoho. Tady je ještě takový dotaz, který tady je teďka řada poznámek, já jich pár přečtu. Díky moc za zajímavou přednášku, moc se mi líbí myšlenka, že talent se musí chránit a rozvíjet. Tady je otázka, žila jste někdy na Tajvanu, my jsme o tom trošku mluvili, ty jsi tam strávila řadu měsíců v loňském roce, ale já se zeptám jako takovou, jako následující, já to trošku parafrazuji, ty jsi se zmínila na začátku našeho povídání, že se na Tajvan znovu chystáš. Na jak dlouho, co tam budeš dělat? Zatím to vypadá dobře, že by to bylo od ledna, s tím, že ten tajvanský román, který píšu, takže bych tam dopsala. A já jsem to stipendium minulém roce kvůli pandemii přerušila, protože já jsem si myslela, že celý svět to bude řešit jako Tajvan a ten strašlivý chaos, který nastal v Evropě a nebylo jasné, jak bude možné odtamtud se dostat a padala to spojení a tak dále. Takže vlastně to bude taková navázání na stipendium, které bylo přerušené v tom minulém roce, ale tento rok bych chtěla být ještě v Evropě, protože je to zajímavé sledovat právě proto, jak ta pandemie jako dovoluje, jak vlastně pandemie si, jak je to vidět na těch autoritářských režimech i u nás, jak vlastně zneužívají pandemii pro ty svoje, jak si ji přizpůsobili, změnili pro ty svoje vlastně nekalosti, kšefty, pro to buranství a primitivismus, a tak je to napínavé vidět a sledovat. Tady paní Nebosočná říká, že také, že souhlasí s tebou, že také doporučuje knihu Peníze od Hitlera jako tvou první knihu a říká, dodává, zdravím Radku z Ostravy, díky za povídání o lidech, kteří ovlivnili či v uvozovkách skřížili život, skřížili cestu. Radka kromě toho, že je paní spisovatelka, je zkrátka starý člověk a přeji hodně sil a dobré zdraví na další aktivity, ať už literární nebo jakékoliv jiné. A říkala jste, že tady píše, to je myslím Iveta, říkala jste, že se emočně neměníme, proto rozumíme antické literatuře, prohlédnutí, základní lidské hodnoty se prostě tady nemění, tady jenom těch pár poznámek. Hana říká, paní Radko, jsem nesmírně ráda, že jsem zachytla vaše povídání, díky a hodně štěstí do vaší budoucí tvorby. Další, Pavel děkuje za bydlové přirovnání, lepší přirovnání neznám.
já doufám, že to budeš mít přístup taky. Paní Denemarková, děkuji za vaše názory, chci vás za prezidentku. To tady už taky padlo v nějakých debatách. Děkuju. Já zakončil jednou otázkou, nebo já se podívám, jestli tady ještě, tady zakončil bych jednou otázkou. Paní Denemarková, děkuji za vaše názory. Ne, to promiň, já jsem... Dobrý den, dokáží vás lidé ještě něčím překvapit? Dokáží, ale já se to mám plně převrácené, protože já mám pocit do určitého věku, nebo do tohoto věku, mě lidé překvapovali právě tím negativním, co všeho jsou schopni. Kolik lidí jako nemá nějaký ten svůj to měřítko hodnot nebo ten mravní řád tak zažitý, že potřebují kontrolu zákonu, kontrolu ostatních. Ale teď jsem v období, kdy já se nechávám překvapovat těmi dobrými věcmi. Že je zázrak, že skutečně existují osobnosti, které neuhnou, že někdo dělá něco pro radost, že existuje solidarita, že vznikají skupiny, kteří jako tvoří něco, protože to má smysl a ne proto, že z toho chtějí mít nějaký biznis nebo hodnotu, že vzniká nějaký paralelní zajímavý svět a tím já se chci nechat překvapovat. Jinak ty modelové situace, zneužívání moci a tak dále, ono to je, myslím, v dějinách lidstva taková ta naděje, že neštěstí člověka poličtí nebo se vůbec neukázala a že naopak přesně ti koboldové se naučili. To, co tady už jednou se stalo, se může opakovat. A já jsem si připravila, protože jsme si říkali, že nebude čtení, ale připravila jsem si na závěr, jestli můžu. Ano, prosím. Je to kratinké a já jsem neviděla nějaký úryvek, protože jsme se bavili, že úryvek z některé z knih, ale já, protože to je k tomu tématu psaní, je to kratičký úryvek z divadelní hry Spací vady, která je velice osobní a já jsem různé situace z mého života přetavila do tří postav, které taky psali a píší. Ale je to literárně, je to taková zkratka, protože ty postavy jsem potřebovala, že jsou to také symboly. To je Virginia Woolfová, Sylvia Platová, Ivana Trumpová. Upozorňuji, že jsem to psala 2010, nebo předtím, 2010 to mělo premiéru v divadle na Zábradlí, že jsem netušila. Ivanu Trumpovou jsem vzala jako takové varování určitého chování, jednání. Netušila jsem, že rodina Trumpová pak bude určovat systém. A jedna z těch situací byla, a to je pozice autora, autorky, co člověk musí jako ustát, protože to není jenom knihu napsat. Vy pak čekáte, aby taky někdo četl očima, jak jste ji napsal, aby ji porozuměl. Někdo ji porozumí tak, různé interpretace, že jo, pak musí ustát i různé, což je taky legitimní, že tomu někdo nerozumí a že se to někomu nelíbí. To je v pořádku, ale pak jsou různé urážky a tak dále. A já jsem tady dala, mě tady se hádá Sylvie Platová s Virginie Woolfovou a Sylvie Platová neustále se vytahuje, jaké recenze o ní vyšly, jak je důležitá a tu Virginie to už jako leze na nervy, že to si píšou, co chtějí. A do toho jsem, tady jsem zpracovala můj zážitek, kdy jsem dostávala cenu a pak byl takový raut a jídlo a vedle mě přišel pozdě jenom na ten raut literární kritik. A on nevěděl, že já jsem autorka oceněné knihy a vlastně mi ji začal jako vysvětlovat a tak nějakou poučovat. Tak to byla neuvěřitelná situace a to je také k té otázce, co to je být spisovatelka, žena. Takže Virginie. Vy sama přece nejlíp znáte svoje slova, celou tu tkáň, víte, kde nejvíc bolí, kde je řídka. Proč se zabýváte tím, co napsali? Jednou jsme přišli na večírek později, usedli potichu do rohu, věhlasný kritik tam zrovna mluvil o mé knize. Nevěděl, že já a autorka jsme totožné bytosti. Nevědí, že jsme živé bytosti. Zasvěceně mi o ní vykládali u večeře. Jak je to celé groteskní, opravdu vědomí a ty Joyceovské rysy. Polikal sousta, vytíral si koutky ubrouskem, prskal drobky, které pak plavaly jako potápěči ve sklence červeného vína. Pomalu malátně se pohybovaly v rudé barvě. Řekla jsem, nejsou tam Joyceovské rysy. Schovývavě se usmál, rozkrojil jehněčí,
jsou tam joyceovské rysy, ještě se musíte hodně učit. Řekla jsem, nezdá se vám, že jsou to spíše rysy, řekněme, steinovské? To jsem jen tak plácla. Smál se proboha Gertruda, Steinová, ta popletená dáma, co bydlela s podivnou dámou, a nařízl artičok. Řekla jsem, čteme tu knihu každý jinýma očima. Řekl, text je jen jeden, ten hodnotíme. Ale vašima očima, řekla jsem. Ano, objektivníma očima. Cumlal na jazyku puding. Než ho polkl, převaloval hmotu na patře. Neexistují objektivní oči. V umění chybí objektivní oči. Jen subjektivní zorničky, za kterými se lidé chvějí, dotírala jsem. A já čtu tu knihu očima, kterýma byla napsána. Každou knihu by měl čtenář číst ve stejném rozpoložení, v jakém byla napsána. Jinak ji nerozumí. Dotírala jsem dál. Smál se, doléval mi víno, přelil i ty své potápěče, zběsile se rozpohybovali a řekl, ještě se musíte hodně učit. Autorka té knihy by se vám vysmála. Tak tolik. Radko, máme slunce. Já si nedokážu představit lepší konec této debaty, jako já bych pokračoval dál, ale já doufám, že až se setkáme příště i s diváky nebo posluchači, že se setkáme naživo. Moc krát ti děkuju za tvůj čas. A děkuju za pozvání. To, jak se tady podělila jak si tady otevřeně hovořila o svém soukromí. Já taky chci moc krát poděkovat všem posluchačům a posluchačkám, které se k nám připojili, které nás viděli, a ještě znovu bych poděkoval Europe Direct Kroměříž, knihovna Kroměřížská, Europe Direct Hradec Králové, knihovně města Hradec Králové a nakladatelství Host, že pomohli tuto debatu zorganizovat. Děkuji všem a Radko, opravdu přeju ti vše nejlepší, mnoho sil, drž se. Já jsem nic neřekli. A držím palce, jo, s prací i v osobním životě. Moc krát děkuju.